druhou stranu se zeptám tebe, cítíš se někdy utlačovaná, ženoma? To víš, jo. Pořád. Kdy? Pořád se vlastně, teďka třeba vedle tebe se úplně cítím utlačovaná. Ano. Počkej, tak já jdu bokem a vy se podívejte na reportáž o divadle Utlačovaných. Na scéně se může odehrávat mnoho příběhů, co když je to ale zrovna ten váš a otevřeně ukazuje na vaše problémy a strachy a pomáhá hledat řešení. Právě o to se snaží divadlo Utlačovaných. Divadlo Utlačovaných je divadelní metoda, která je spojená vlastně se vzděláváním a také s prožitky a s politikou a se vším možným. A ta metoda vznikla v Brazílii původně, kde s ní pracoval Augusto Boal. Dramatik se pokoušel upozorňovat na politický útlak v zemi. Když z ní byl posléze vyhnán, začal se koncept divadla Utlačovaných prostřednictvím Augusta Boala šířit po světě, kde si našel kromě politiky další témata spojená s útlakem. Podstatou zůstává, že divadlo pracuje se skutečnými životními příběhy lidí. Technika divadla funguje tak, že vlastně je příběh, který vlastně vždycky skončí špatně. Hrdinka sice bojuje za svoje sny, ale setkává se s takovým útlakem, že není schopná ho překonat. Potom se s diváky podíváme na ten příběh znovu, ale diváci mají možnost zastavit situaci, kdykoliv si myslí, že by jim mohli něco změnit. Každý divák má přitom možnost vyzkoušet svůj nápad. Tak co, spokojená? Ano, matička je strašně šikovná. Tak, to jsem ráda. Tak až budete hotovi, tak za mnou přijďte na pokladnu. Že pokud prostě nenabídne pracovní smlouvu, tak okamžitě od toho ustoupit, že tam je něco jako nekalýho. Lenka Remsová z Pedagogické fakulty Masarykovy univerzity v Brně si v roce 2006 vyzkoušela tuto divadelní metodu na semináři v Londýně přímo s jejím autorem. Vlastní divadelní představení pak začala vytvářet na různých místech republiky, nejčastěji se studenty. V Brně dokonce vznikl stálý kabinet divadla Utlačovaných. Skupiny divadelníků už odehrály příběhy o problémech školáků, soužití romské menšiny s okolím nebo o odchodu dětí z ústavní péče. Představení, které jsme vytvořili, se jmenuje Magda, a ještě má takový podnázev právě Zlatá klec a je o dívce, která vlastně opouští dětský domov a na té cestě vlastně do té svobody a do toho samostatného života se potýká s různými překážkami, kterým musí čelit. Bez tak nějaký ty tety tam nebo někde v tom děcáku, tomu ona se najde něco. Se nebojí, co to máš nemá čas. Je to určitě nějaká alternativa k běžnému dialogu a je to hodně o otevřenosti, o diskutování o nějakých problematických tématech a běžně se lidi o těchto tématech nebaví. A tohle je forma, která nejenom, že nám zprostředkuje dialog, ale taky nám nabízí nějaké zamyšlení nad řešením. Teďka v červnu, kdy dělám školu a vyjdu z děcáku, tak mi to dalo fakt hodně, protože jsem viděla, jak se to může stát, ty situace, ale tak jsem věděla, jak se to dá řešit prostě. Že prostě já budu taková ta Magda, prostě, že která vyjde a nebude mít nic. Nejvíc řešit asi budu bydlení a práci. Právě sdílení svého životního příběhu a možnost si ho odehrát divákům pomáhá vidět problémy z různých úhlů pohledu a udělat si na ně vlastní názor. Sama na sobě vnímám změnu, kterou mi to přineslo. A zároveň vidím největší přínos tady toho divadla v tom, že má své následovníky, že představení, které odehrajeme, potom na sebe strhává novou skupinu lidí, která vytvoří své vlastní představení. V současné době je u nás tato divadelní metoda velmi populární a rozšířila se po celé republice. Pokud narazíte na představení zabývající se problémem, který se týká právě vás, nebojte se divadlo Utlačovaných vyzkoušet. Tahle zkouška realitou, jak účast na představení nazýval sám Augusto Boal, stojí za to.